Jak poznáme pannu? Panna je znamení panenství, ale nesmíte tuto symboliku brát doslova. Datum narození v září panenství nezaručuje. Přestože hodně panen zůstane starými mládenci a pannami, spousta jich nakonec zakotví v blaženém přístavu manželství. Neudělají to vždy v náhlém vzplanutí vášně, protože manželství není pro panny přirozený stav, přesto je překvapující, kolik z nich zvládne týmovou práci a skoro vždy jsou své rodině velice oddány. Rozpoznat panny na veřejnosti nedá moc práce, ať jsou svobodné nebo vdané či ženaté. V žádném případě nebudou dělat moc hluku, panna není moc upovídaná a bude se spíš držet stranou. Vidíte toho jemného pohledného muže tamhle v koutě, který drží v podpaží slovník? Ten stikající myslí, jež odměřuje čas a metodicky zaznamenává nejmenší detaily? Pokud ho pozorujete zblízka, můžete skoro vidět, jak měří hodnotu každé minuty. Je to panna. Vidíte tu tichou dívku s krásnýma něžnýma očima, která čeká na autobus? Všimněte si jejich čistotou svítících bílých rukavic a odměřeného vystupování. Určitě má v ruce připravené drobné najízdné. Ani ve snu by jí nenapadlo požádat řidiče, aby jí rozměnil 5-dolarovou bankovku. Je to panna. Prohledání těchto perfekcionistů nejsou společenské události příliš vhodným polem. Spíš než rozjařené na večírku je najdete v práci, kde tráví hodiny přes čas. Pro panny není snadné se dostatečně uvolnit, aby se cítili dobře v bezstarostné společnosti, protože jsou při větších shromážděních lidí nesvé. Někdy se z pocitu frustrace pokusí účastnit se zábavy, ale povinnost se jim připomíná moc silně, aby jim dovolila přílišnou frivolitu. Občas se panna odváže tak, že i kozoroh proti ní vypadá jako poživačný typ, ale to už musí být. Málo kdy tyto lidi uvidíte, jak vyfukují mýdlové bubliny nebo stavějí hrady z písku. Na snění jsou moc zaneprázdnění a v noci jsou obvykle příliš unavení, aby zírali na hvězdy. První věc, které si všimnete u typické panny. Působí dojmem, jako by jí tížil nějaký vážný problém, který se snaží vyřešit, nebo že jí něco znepokojuje. Pravděpodobně ano. Starosti jsou pro ní přirozené. Dokonce by se dalo říci, že k nim má jakýsi láskyplný vztah. Je to iluzorní prchavá věc, ale zdá se, že za příjemným úsměvem panny se vždy skrývají nějaké velké problémy. I když ascendent a další postavení planet v horoskopu mohou ovlivnit typický vzhled panny, všeobecně hledejte štíhlé a šlachovité postavy a neobyčejně krásné mírné oči. Oči panny jsou často tak úžasně jasné, že v nich málem můžete vidět svůj odraz. Jiskří inteligencí. Paniny rysy se vyznačují čistotou a klidem, který zdánlivě popírá ony skryté obavy. Většina z nich je velmi pohledná, s delikátními nosy, ušima a rty. Rozhodně nepostrádají půvab a šarm a v nečekaných chvílích se u nich projeví záblesky ješitnosti. Panny velmi kritizují vlastní fotografie a extrémně dbají na svůj vzhled. Jste-li všímaví, přistihnete je, jak se nakrucují před zrcadlem, když si myslí, že se nikdo nedívá. Vždy jsou upravené a pečlivě oblečené, ač poněkud konzervativně. Panna je obyčejně malá, rozhodně ne žádný gigant, ale je svalnatá a má víc síly, než napovídá její křehká postava. Tito lidé vydrží intenzívně pracovat déle než odolnější a silnější znamení, dokážou-li se vyhnout nervovému zhroucení. I když jsou na pohled výkonní a klidní, uvnitř v nich hlodají obavy, které jim narušují zažívání i citovou rovnováhu.
Napnuté nervy mnohých panen nevydrží nakládat si víc práce, než zvládnou, a potom se přepínat do krajnosti. Tito lidé byli stvořeni k tomu, aby byli klidní a konejšiví, když jejich složité a jemné mechanismy hladce fungují a kolečka nejsou zadrhnutá duševní únavou. Pany jsou neochvějně spolehlivé a čestné. Nicméně jsou schopné předstírat nemoc, když nechtějí někam jít nebo něco udělat. V těchto chvílích se dostane do popředí jejich skrytý talent pro herectví. Občas se jim podaří přesvědčit sebe sama o imaginárních chorobách, ale ostré oko a jasná hlava těchto chráněnců planety Merkur se postarají, aby takový sebeklam netrval dlouho. Jsou úzkostliví a nároční, co se týká zevnějšku, jídla, práce a milostných záležitostí. Váš upravený přítel pana, který vypadá, jako kdyby právě vyšel ze sprchy, tak pravděpodobně udělal. Koupe a sprchuje se víckrát denně, než kteříkoliv vaši čtyři známí dohromady. Také má velmi přesné představy o zdraví, malou trpělivost s leností a velmi málo iluzí o životě a lidech, i když je zrovna zamilovaný. Láska nikdy nezamlží oči muže ani ženy v tomto znamení natolik, aby neviděli chyby a nedostatky jejich vztahu či milovaného partnera. Panna vždy ví, na čem je. I když všeobecně tito lidé nemají rádi slang a fráze je znechucují. Pochopitelně byste si neměli hned myslet, že každý člověk narozený koncem srpna nebo v září je puntičkář a dogmatik. Spousta panen jiskří vtipem, zachytíte-li jejich postranní poznámky a vyzařují Merkurovo kouzlo, kterému lze stěží odolat. Sofia Lorenová je panna, což by mělo stačit jako přesvědčivý důkaz. Můžete narazit na pannu, která je tak zaměřená na to, aby si udržela pořádek v hlavě, že se přestane starat o svůj zevnějšek nebo okolí, a to vás může na chvíli oklamat. Ale počkejte a dřív nebo později tohoto člověka přistihnete, jak sbírá špendlík z koberce, kartáčuje si vlasy nebo si sundává smítko z ramene. Ačkoliv panny zřídka kdy sní o nemožném, často vypadají zasněně, jako kdyby byly zahalené v duze, v níž jejich logický mozek odmítá věřit. Když je rozlobí vulgárnost, hloupost nebo nedbalost, náhle mohou být mrzuté, podrážděné, láteřivé a nervózní. Ale většinou to jsou lidé mírní a docela příjemní společníci. Zvlášť pro nemocné. Mnohé nejlepší zdravotní sestry, velice chápavé a přitom neobyčejně výkonné, se narodily v tomto znamení. Když vás rozbolí hlava, do lékárny vám dojde pro utišující prostředek patrně váš přítel, panna. Jste-li u něj doma, nebude muset chodit daleko, protože bude mít miniaturní lékárnu přímo v bytě. Jeho lékárnička bude pravděpodobně plná prostředků na žaludeční bolesti, zácpu, jaterní potíže nebo špatné zažívání. Někdy nahlédněte dovnitř. Nikdy si nevezme lék, dokud si není jistý, jaké látky obsahuje a jak působí, takže vám odborně poradí, co si máte vzít na bolesti hlavy podle toho, co je způsobilo. Panny, které hodně cestují, si svou přenosnou lékárnu berou sebou. Asi si na všechny ty prášky a lahvičky musí vzít jeden kufr navíc. Jsou-li zvyklé na určitou značku mýdla nebo šampónu, přidají je do zavazadla také. Byla by katastrofa, kdyby se dostali do města, kde neprodávají druh, který obvykle používají. Panna většinou kupuje toaletní potřeby ve velkém, protože je to levnější, což je další důvod, proč si nerada obstarává tyto věci na cestách. Někdy si sebou vozí i vlastní vodu. Nesmějte se,
Víte, co se může stát žaludku člověka, do jehož zažívacího traktu se dostanou jistá cizí stvoření v neznámé vodě? Panny vám to mohou říci. Když si tito lidé utvoří návyky, zůstanou jim napořád a dovolená nebo obchodní cesta je vůbec nezmění. Je-li člověk narozený v panně, zvyklý ukládat si doma ponožky do prostřední zásuvky na levé straně prádelníku, právě tam si dá ponožky v hotelovém pokoji. Je-li to prádelník, který má pouze 3 velké zásuvky a žádnou alternativu nalevo nebo napravo, může ho to vyvést z míry. Nakonec asi nechá ponožky v kufru, ale bude mít neklidný spánek. Ráno se servírka v hotelové restauraci rychle dozví, že když chce panna vajíčka vařená 3 minuty, nemyslí tím 2 minuty a 45 vteřin. Nebo že když řekne volské oko, nemyslí tím vejce do skla. A rozhodně posoudí výši spropitného podle míry pozornosti servírky k takovým detailům. Panna dokáže kritizovat vaše prohlášení pedantskými argumenty, které vás dohánějí k šílenství. Ale jste-li v brindě, rychle zasáhne, aby dala všechno do pořádku, přičemž jediným motivem je snaha vám posloužit. Pokud jste zabředli do pracovních povinností a obáváte se, že vše nestihnete v termínu, panna si vyhrne rukávy a ochotně vám pomůže. Není to však ješitnost, která takového člověka nutí převzít povinnosti, jež se jaksi vymkly. Jeho pořádku milovná mysl prostě nesnese otálení, zanedbávání maličkostí nebo nejasné cíle. Možná dá dokonce všechno do pořádku dřív, než je o to požádán, aniž by zamýšlel být nezdvořilý, protože mu instinkt říká, aby do chaosu vnesl řád. Je to druh hosta, který vám rád pomůže po večírku uklidit, ale také si okamžitě všimne, že jste pečlivě zakryli skvrnu na konferenčním stolku novinami a urovnali polštáře na gauči tak, aby skryli díry propálené cigaretami. Stejně jako váhy popírají panny své zvyky a vlastnosti, ke svým chybám jsou zjevně slepé a zdají se být neschopné vidět vlastní slabosti v tak jasném světle, jako vidí vše ostatní. Pravda je ovšem ta, že je vidí, a to je do nejmenších podrobností, takže nesnesou, když je někdo generalizuje. Zkuste říci typické paně, že je kritická, dělá si přílišné starosti, je puntičkářská nebo přehnaně dbá na životosprávu a zdraví a dostane se vám pádného popření. Kdo? Ona? Vůbec taková není. Pořád schovávám 10stránkový dopis od jedné ženy v domácnosti, narozené v panně, napsaný pečlivým drobným rukopisem, ve kterém vypočítává všechny důvody, proč na ní charakteristika jejího znamení nesedí, aniž by si uvědomila, že jí samotná úhledná forma a délka stížností prozrazuje. Vůbec nejsem pořádku milovná, píše. V našem domě je hrozný nepořádek, ale potom pokračuje. Mám totiž 2 malé děti, které pořád všechno rozhazují a dohánějí mě k šílenství, celý den po nich uklízím. Poté vyjmenovává své nekonečné povinnosti jednu po druhé velmi pečlivě. Snažím se ukládat věci na určené místo a nikdy nemarním čas čtením nebo sledováním televize jako moje sousedky. Ale když manžel přijde z práce na večeři, stejně je všechno rozházené. Nemyslím, že má důvod si stěžovat, protože pracuju až do půlnoci, kdy už dávno spí, aby byl dům ráno v pořádku. Nemohla bych dělat snídani ve špinavé kuchyni, ze špíny se mi množí mikroby a nemoci se v rodině rychle šíří. Ale než muž odejde do práce, všechno je zase vzhůru nohama. Takže tvrzení, že jsou panny puntičkářské, mě opravdu zlobí.
Opravdu nejsem tolik na pořádek, taky nejsem hypochondr a nedělám si zbytečné starosti. Nikdy nekritizuji chyby svého manžela. Aspoň ne moc často, protože manželka takové věci nemá dělat. Chtěla bych být pořádná, ale co mám dělat s dětmi a vůbec, kdybyste viděla, co dělají? A tak dále. Přirozeně přiložila pečlivě ofrankovanou obálku se zpáteční adresou. V poslední větě dopisu se ptá: mohla byste mi říct, proč se na mě vůbec nehodí popis mého znamení? Mám v plánu si dát jednou ty stránky zarámovat a pověsit je na zeď pod symbol panny. Mělo by pro vás být snadné si bez problému všimnout panny v místnosti plné lidí. Není schopna dlouho vydržet klidně sedět. Po chvíli začne být viditelně neklidná a buď přechází sem a tam, nebo poposedává a vyzařuje nervozitu, jako kdyby měla zmeškat nějakou jinou schůzku. Zároveň však má na tváři výraz klidu a míru jako masku. Škoda, kterou paně působí nervozita, se zřídka projeví na povrchu, ale rozhodně ji dokáže pořádně rozházet zažívání. Proto sebou často nosí pastilky na lepší trávení. Zde je důležité se zmínit o dosud neobjevené planetě Vulkán, skutečném vládci panny, jejíž objevení se očekává v brzké době. Objevení skutečného planetárního vládce znamení mění charakteristiku těch, kteří se v něm narodí. Jen jeden příklad. V období, kdy vodnář i kozoroh spadali pod vládu Saturna, lidé narození v únoru, jako třeba Abraham Lincoln, jasně vykazovali zádumčivé rysy této planety. Ale když byl podle vesmírného plánu objeven Uran, symbol elektroniky a vesmíru, skutečný planetární vládce vodnáře, vodnáři začali odrážet vlastnosti neklidné, elektrizující, nevyspytatelné, pokrokové osobnosti, jako byl například Uranem řízený vodnář Franklin Roosevelt. Mnozí astrologové se domnívají, že Vulkán, planeta hromu, se stane viditelný pomocí teleskopů během několika let, krátce předtím nebo brzy poté, co se Vulkán přiblíží k Zemi natolik, aby mohl být spatřen, současné panny i ty, které se narodí v budoucnosti, ztratí mnoho z nervového napětí způsobovaného Merkurem, protože Merkur je kompatibilnější s blíženci, znamením vzduchu, než se zemskou pannou. Hromový Vulkán také dodá pannám jejich astrologické dědictví odvahy a sebedůvěry a odstraní značnou část jejich typických zábran. Až bude Vulkán objeven, poslední planeta, která má být identifikována podle dávných předpovědí, je Apollo, skutečný planetární vládce býka. Každé sluneční znamení bude reagovat na vibrace svého příslušného vládce, 12 znamení a 12 nebeských těles. Je zajímavé, že Vulkán je v řecké mytologii kulhavý bůh s bystrou myslí. Mnoho panen lehce napadá, nebo se jejich chůze či držení těla vyznačuje nějakou zvláštností. Tito lidé neplýtvají náklonností ani penězi. V obou sférách jsou prozíraví, lásku dávají klidně a bez zbytečného povyku a s penězi zacházejí se stejnou konzervativností. Nechtějí být nikomu za nic zavázáni a nechtějí být na nikom závislí. Jejich zakořeněný strach, že budou ve stáří odkázáni na cizí pomoc, je nutí žít tak hospodárně, že by se to dalo nazvat lakotou. Ale to je skutečně příliš drsné slovo. Když se cítí zabezpečená a není třeba se obávat budoucnosti, panna utrácí peníze volněji, i když si vždy dá pozor, aby cena odpovídala hodnotě zboží a pokud ne, raději zakoupenou věc vrátí.
I když osoba ve znamení panny nemá ani špetku soucitu s žebráky a bezprizorními tuláky, když se ocitne v nouzi přítel, je bez výjimky štědrá. Tento téměř skrblík, pokud jde o osobní potřeby, učiní impozantní gesta finanční pomoci těm, kteří si to opravdu zaslouží nebo které má opravdu rád. Ale nikdy bezstarostně nevyhazuje peníze, protože plýtvání mu leze na nervy. Pro marnotratníky a lenochy, kterým se nechce pracovat, mají zpravidla v zásobě pár uštěpačných poznámek. Jedna věc by však měla zmírnit ostrost paniných kritik, a sice vědomí, že jsou v skrytu duše stejně kritické k sobě jako k vám. Prostě si jen nemohou pomoci, aby neviděli chyby, protože mají od narození schopnost zaznamenat i nejnepatrnější prasklinu na váze. K opozdilcům jsou stejně málo shovívavé jako k rozhazovačům, protože zpoždění je jistý druh ztráty nebo plýtvání. Je to ztráta času a propanuje život utvořen z času. Takže chcete-li se vyhnout panině nelibosti, buďte dochvilní. Přátelé Franka Sinatry zjistili, že když zpěvák řekne večeře v 8, míní tím v 8 a ne ve 8:45 nebo v 8:30. Ačkoliv je Sinatra dobrosrdečný střelec, má ascendent v paně, což také vysvětluje, proč tak pečlivě zkouší a zabývá se každým detailem v aranžmá svých písní. Každá nota a každý tón musí být při natáčení přesné a správné, jinak se vše opakuje, dokud není zcela spokojen. Když jeho pečlivý a dokonalý vkus smícháte s ohnivostí a srdečností střelce, pochopíte, proč je tak populární. Je těžké pochopit, proč jsou panny někdy označované za sobecké. Protože obvykle nacházejí větší satisfakci v prokazování služby druhým, než v uspokojování osobních ambicí. Ona nálepka sobeckosti patrně pochází ze schopnosti panny říci ne a myslet to opravdu vážně. Rozdává zadarmo svůj čas a energii, ale nepřekročí rozumnou hranici. Když jsou požadavky nemístné, panna se zasekne a dá jasně najevo svoje námitky, možná až příliš jasně. Nakolik ráda upozorňuje na chyby ostatních, zuřivě popírá otevřenou kritiku vlastních nedostatků. Když udělá chybu, což se stává zřídka, buďte při jejím vytýkání taktní, jinak ztratíte přítele. Navzdory svým cestovním lékárnám jsou panny překvapivě zdravé, pokud se neroztonají starostmi kvůli nadmíře práce, nervovému vypětí a pesimismu. Dobře pečují o své tělo a věnují pozornost životosprávě. Přesto si mohou stěžovat na drobné potíže, jako je podrážděný žaludek, problémy se zažíváním, chronické střevní bolesti, bolesti hlavy a problémy s nohama. Vzpomeňte si na kulhavého boha Vulkána. Když nachladnou, měli by si dát pozor, protože mohou být náchylné na plicní choroby, ukazuje-li tak jejich osobní horoskop. Mohou je také trápit bolesti v kyčlích, pažích a ramenou, dna, artritida, revmatické potíže a někdy špatná funkce jater a bolesti zad. Jejich péče o zdraví však zabrání vážnějším nemocem. Mnohé panny jsou vegetariáni. Pokud ne, můžete se vsadit, že vědí přesně, co by měli jíst a jak by se mělo jídlo připravovat. Čas od času potkáte pannu, která se obává nákazy a při přípravě sekané si navléká gumové rukavice nebo si každý večer vyváří zubní kartáček, ale to jsou extrémy. Přesto si i průměrná panna bude před každým jídlem zuřivě drhnout ruce. Tito lidé mají v oblibě kočky, ptáky a malá, bezmocná zvířátka. Také mají rádi pravdu, dochvilnost, hospodárnost, opatrnost a diskrétní vybíravost.
nesnášejí rozplyzlý sentiment, špínu, vulgárnost, nepořádek a zahálku. Mají praktickou povahu a neobyčejný postřeh. Jsou to opravdoví individualisté, jejichž ostré vidění očišťuje jejich touhy od bahna zbožných přání. Jejich syny se prohání svěží větřík, který vymetá útržky divokých vágních představ. Když se panna naučí zvládat složité detaily života, místo aby se sama nechala detaily ovládat, dokáže utvářet svůj osud s větší jistotou než kterékoliv jiné sluneční znamení. Chladný zelený jantar a čistá platina pannu doplňují a přinášejí jí štěstí. Avšak toto štěstí vždy doprovází 5 druhů samoty a v jejím laskavém srdci nikdy neutichá trubka oznamující povinnosti. Nezapomeňte, že za ostýchavým zamyšleným úsměvem panny se vždy skrývá jedno či dvě tajemství. V její krvi proudí merkurová rtuť i vzdálené hromobití vulkána. Oblíbenými barvami jsou šedá, béžová, námořnická modrá, všechny odstíny zelené a čistě bílá. Pod vážným vystupováním leží lákavá aura panenství, čistoty mysli a účelu, symbolizované hyacintem. Jak jednou ucítíte vůni této východní květiny, nikdy se zcela neoprostíte od jejího kouzla. Každé jaro se vrací, aby vás v mysli pronásledovala. Panna má svůj vlastní tajný způsob, jak donutit srdce, aby nezapomnělo.